vás u nového vlogu. Dneska je neděle a my akorát vycházíme ven. Kluci mají slíbeno, že poprvé půjdeme na pump track. To jsou takové ty kopečky v lese, na kterých budou jezdit na kolech. Jinak, kdybyste se divili, co se mi tady stalo, tak v pátek Nelinka mě kousla. Jsme se kočkovali a ona mi udělala ahoj. A kousla mě takhle svýma zoubkama, fakt je má hrozně ostrý, tak si na ně musím dávat pozor. No a jinak jsou všichni venku, já jsem tady musela zavřít a vyčistit dveře teda, klasicky všechno dělám za pochodu, tak jsem konečně umyla dveře. No a už jsou venku a koukají na bagry, co tady jezdí. Já vím, že tamhle ťapka, tak všechno máme nachystaný, svačinka, pití dám sem. Můžeme jít. My jsme tady a kluci dranděj. Tak můžeš. Já tě natočím. Můžeš jet. Kudy jedeš? Tak. Perfektní. Tak a Peťánek. Super. Ještě jsme se přesunuli k jinému tady pump tracku. Můžeš jezdit i nějaký lehčí. Tady už jsou pořádně těžký. Tamhle ty skokaňáky, to je teda síla. A vede to takhle všude tady přes celý lesík. Tak se to i tamhle? No, jo. Ale já vám něco řeknu. Oh, to musíte udělat, aby se neukous jazyk. Perfektní. Perfektní. A doprava. Tady máme akorát takhle svačinu. A kluci říkali, že je to baví. Jo. Tak ještě si dáme svaču a pojedeme zase jezdit. Jo? No, ty chceš kapesník, viď, Nelly? Super, perfektní. High five. Takhle mi táta myslí. No, ty chceš taky high five, viď? High five. Ještě trošku potrénuji, kluci. Se to tam válí. Aha. Tak pojď, chceš pomoct? Mami! Tak teď pomoct. O! Už mám fakt těžký kolo, že jo? Jo. Se mi to táta vydá. Tak jdeme? Jo. Nelinečka na mě takhle oddaně usnula. A mě se teda vůbec nechce pokládat do kočárku. Miláček náš. Je jsou u sousedů, tak máme oběd jenom ve dvou. Tak děkuju, já jsem chtěla kopeček. Rozbitej. Tak nic, no, nemám kopeček. V dnešním videu bych vám taky ráda ukázala, jaký používám zubní kartáček. Je to tady ten O'Clean od Xiaomi. A s tím, že tady ten už mám delší dobu, je to na něm vidět. A teďka mi přišel nový, který teda chci dát Jirkovi. Je to novinka, je to E-Lite, O'Clean E-Lite Pro. Takže je to vlastně ta nejvyšší řada. Kdyby vás to zaujalo, tak vám dám do infoboxu odkaz na něj, protože já jsem spokojená úplně maximálně. Ještě si potřebuji objednat náhradní hlavice, u kterých mi vyhovuje, že prostě nejsou tak drahý. A zároveň bych řekla, že tady ten kartáček splňuje maximálně všechny požadavky. Dobí se hrozně rychle, vydrží fakt jako 3 týdny úplně v pohodě a zároveň je chytrý, takže si tam nastavujete, jak dlouho chcete, aby a vlastně čistil. Tady teďka mám nastavený 3 minuty, klasika, když to stopnu. No a pak ještě
se můžete vždycky podívat, kde jste čistili zuby. Tady vidíte vždycky horní zuby, dolní zuby a on vás jako kontroluje. A případně, když někde nedočistíte, tak vám to ukáže. Takže tak asi nastavujete různé věci, tady si nastavujete, jaký chcete mod, jestli senzitiv a podobně. No, levou rukou. Intenzitu, dílka trvání, pak i si to můžete různě nastavit na svoji osobu a určitě samozřejmě stačí mít kartáček jenom jeden. Kdyby vás to zaujalo a jestli o tom chcete víc informací, tak koukněte do infoboxu, já vám to tam všechno napíšu, ať tady když tak nespamuje ty, který to nezajímá. Kluci jsou pořád u sousedů a na mě tady čeká prádlo na žehlení. Je to fakt jako hromada prádla. Tady je Nelinky, tady je naše, dohromady to jsou asi 3 pračky, takže určitě budu mít co dělat. Doufám, že to nějak stihnu. No, tak jdu na to rovnou. Jinak jsem chtěla i rozstřídit o víkendu věci, protože kluci si tady udělali takovejhle binec. Jednak to potřebuji všechno dočistit, vyházet věci. Tady navlíkali třeba spagety. A všechno tady to protřídit i ve skříní, vevnitř. Mně se totiž moc nelíbí, když to je prostě takhle všechno zaházený věcma. No. Zkusím to vysvětlit, proč Nelinka pořád nosí takovýhle capáčky místo botiček pořádných. Teďka jsem na ní dala sandálky, který nosil Péťa. A úplně vidíte, že ty nohy prostě chodí jinak. A ještě není prostě na boty pořád připravena. No, se dějí hezky, ale ta chůze je prostě úplně jiná. Najednou nohy jdou od sebe a sama cítí, že to je v nepohodě a snaží se to sundat. Viď, Neli? Takže zatím zůstáváme u těchhlech, i když jsou teďka odrbaný, musíme koupit nějaký kožený nebo něco. A tohle opravdu ne, no. To není úplně ončo. A přitom to jsou super fity a velikostně by byly úplně akorát, ale zkusili jsme botiček hodně a prostě i barefootových a stejně pořád se to sundává a pořád ta chůze najednou je úplně jiná, než když chodí na boso. Takže, viď, miláčku. Tady ty botičky mi vyhovují trošku víc než klasický capáčky a to díky tomu, že vevnitř jsou teploučký, takže ona pak má i hezky teplý nohy. No. Nevýhodou je, že to nejde vyprat, nebo respektive je to často prostě takhle špinavý. Tak, no, musíme buď to pořídit další tyhle, anebo pořádní capáčky, aby to vypadalo o něco líp, ale mě tady ty vyhovují maximálně. Přiznám se vám, že jsem se nějak zasekla u toho úklidu. A trvalo mi to díl, než jsem chtěla. Zároveň jsem úplně zapomněla natáčet, do toho přilítly děti na večeři a tak. A teďka už tady zandávám zase další pračku, abych na pondělí to měla všechno nachystané a začali jsme do nového týdne a s uklizeným domečkem. No a tak se s vámi jdu aspoň rozloučit. Mějte se hezky a já se na vás těším hnedka zítra u nového videa. A tentokrát to nebude vlog, ale budou to nějaké uklízecí tipy a triky, tak doufám, že se vám to bude líbit. Těším se na vás, mějte se hezky a ahoj.